knížky pro radost, který podal pan Jakub Hájek, a vzhledem k tomu, že se z pracovních povinností nemohl dostavit, tak má za sebe Záskok, takže pan Pionkin zase představí i tento návrh Houpačky pro radost. Je to tak. Původně vlastně to byl můj nápad a díky vám vlastně to prošlo na zastávce. A jenom takový dotaz mě tak napadlo, když lidi projíždějí Tršovkou a dívají se na tu zastávku, co vás zaujme? Jo, ten pohyb prostě, že tam je pohyb. Takže vlastně to jsou prvky, které udělali jsme 5 houpaček na vlastní náklady po Děčíně. Tady jsme pojistili na Mariánské Louce 2, na zastávce ještě jedna ve dvoře. Nechtěli jsme vůbec nic po nikomu, jedině ani povolení do toho. Ale podařilo se, samozřejmě na Facebooku je tam prostě lavina obrovských protichůdných názorů, že jo, dobrý a pak je špatný a tak dále, a co když ožrala, je z toho spadne. Víte sami, jak to je. Tak vlastně chtěl by to rozšířit a nevím, víc k tomu informaci nemám co říct, jenom vidíte sami, ten projekt je takový spíš jako street artový a jenom pro radost. A je skvělý, já se tam ho publikuji, mám cestu, nevynechám tu houpačku a je to moje radost prostě. Takže děkuji za vůbec tu myšlenku, co hodně nemáš do konce. Děkuji. Pokud by do toho šlo město, tak už budou nějaké posudky, tam statika a tak dále, tak protože jsme to dělali samozřejmě. A já to řeknu, že to využívají nejenom děti. To využívají i jako lidi v seniorském věku. Protože jsem viděl, že asi pán si pomáhal holí k tomu, aby to rozhoupla. Pak přiskočili dva, který ho trošku rozhoupali a pak už dál brzdí. A můžu mít dotaz, vy neplánujete teda ty houpačky teď v tuto chvíli? Na městském majetku. Teď je něčeho přesně víc. Zastávky. Jsme domluveni, tak, že to budou 4 houpačky minimálně, s tím, že vlastně potom ve spolupráci s těmi, se správci majetku a s městským architektem vybereme místa, které budou vyhovovat jak technicky, tak bezpečně, tak i v rámci nějaké logiky. Budeme usilovat o centra města. Bude stát jedna houpačka. Všechny 4 jsou vypočítané asi na 32 tisíc, ano. Takže vlastně nás to stávala ta houpačka, řetěz, prostě něco stojí, závěsy, prkna a tak dále, nějaký 7-10 tisíc.